Děkuju vám za pozornost. Jestli se vám tohle video líbilo, ocením váš palec nahoru, odběr kanálu, ať nepřijdete o další videa. Můžete mi napsat komentář a pokud vás zajímá video na objednávku, což je můj online produkt, který nabízím zejména od koronadoby, tak se podívejte do infoboxu pod videem, kde najdete k tomu veškeré informace. Já se na vás budu těšit u příštího videa a přeju vám, ať do té doby svůj čas strávíte nějak hezky.